Takže zdravím všichni, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme již 10. díl našeho Let's Play Clash of Clans. Tak a dneska jsem si teda pro vás připravil nějaký ten attack, máme tady teda útok Go, Vavi. Já tady ten útok půjdu teda asi po druhý v životě a nasadil jsem úplně náhodně, jsem tam dal ty Valkyrie Wizardy. Naschvál jsem se ani nekoukal, jak s tím útočit, vůbec nevím, jak s tím útočit a o to víc to bude asi sranda a doufám, že něco nalutíme. Psal jsem tady v... Já jsem tady přímo nepsal, aby pozdravil do videa, ale oni to pobrali, jakože je video. Takže zdraví teda Ondreju, čuf Mr. Cactus a to je asi všechno. Já teda ještě písnu. Tak. Dostal jsem teda tady golema dvojkovýho, což je paráda s pojznem. Takže budeme mít 3 golemy, potom nějaký vizardy a Valkyrie, takže půjdeme etek. Ale samozřejmě si nejdřív probereme zase nějaký ty novinky ohledně basky. Ono jich teda skoro, ono jich teda moc není. Protože přece jenom já už tady nemám skoro co dělat. Jediný z budov, co já můžu upgradeovat, jsou X-Bowy. To jsou jediný 2 budovy, které můžu upgradeovat. Opravdu. Ty můžu dát teda na 3, ale jeden stojí 7 milionů a dělá se 14 dní, na což jsem celkem línej to nazbírat. To si ještě chvilinku počkám, to je v pohodě. Ale jinak jsem opravdu maxla tohle 9, kromě zdí, na kterých teda fakt jakože makám. Protože v minulém díle, který byl, nevím, možná měsíc, 2, něco asi kolem měsíce, typl bych. Tak jsem měl 4 zdi level 9, což byly 4 miliony. No a teďka jich tady mám 3, 4, 5, 6, 7, 6 and a half hours later. Teďka tady mám 25 devítkových zdí, což je teda v přepočtu 25 milionů elixírů. Čistě jenom za tuhle, za těchhle pár řad těch zdí, což je šílený. Potom jsem teda měl černý zdi, já jsem takový rasista, ty vole. Takže jsem měl 8 zdi, ty mi začínaly, teda ty mi jako končily někde tady, jsem měl poslední, myslím, že. No prostě tady, už jsem dodělal tady takhle tuhle tu řadu a teďka už budu mít za chvilinku hotovou i tuhle tu řadu a pak vlastně ty 8 zdi už dám jenom tady ty kolem ty bisky a zdi už asi nechám, jen na ty 9 dám jenom ten prostředek asi s tady těma okrajema. Protože jako to je šílený na tohle našetřit. Strašná výhoda je, že 9 zdi jdu upgradeovat, teda, chci říct, no. Ze zdi z levelu 8 na levelu 9 jdu upgradeovat už i za goldy, i za elíky, což je teda paráda. Bez toho bych se neobešel. Ondřeju zdraví podruhý, zdraví Jipek, nevím, jestli to čtu podruhý, už. Tohle týpka jsem potkal na Clashku teďka po roce. Já tomu říkám Jipek, nevím, jestli to Jipek. Fakt nevím. Každopádně zdraví všechny Ogiáši, Ogiáškyně do Ogiho videa, takže děkuju moc. A jdeme teda na to. Já už jsem o tom strašně dlouho nemluvil, ale já jsem tady dal... Já si tady nechám takhle růst kolem basicy stromečky, čistě jenom tady ty stromy. Já musím říct, že už se to tady teda celkem slušně rozšířilo. A už jich tady jakože hodně, takže třeba za takový rok, 2 už tady budu mít čistě jenom všude takhle ty stromy, což by bylo úplně hrozně hustý. Takže uvidíme, jak to bude. Samozřejmě mezi nimi tady mám nějaký ty vánoční stromečky, ještě tady ten rok starý, tady mám dokonce 2 roky starý, tím myslím jakože. Počtem roků, nebo jako tohle je prostě stromeček 2014, tady to je stromeček 2015 a ještě tady mám nějaký ten Halloween Cauldron, ale tak jdeme teda na nějaký ten etek, snad najdeme někoho normálního a mezi tím, co nám to bude hledat, tak bych vám chtěl ještě něco říct, protože se mi zdá a ono se mi to vlastně asi jenom nezdá, že poslední díly Clashka jsou, je to teda vlastně jeden samej stereotyp. Což je celkem škoda. Zhlédnutí a lajky jsou tady úplně neuvěřitelný, za co vám strašně moc děkuju. Ale chtěl bych tadyhle z tu sérii nějakým způsobem zpestřit. Takže mi klidně napište do komentářů nějaký tip, co by se v tomhle, co by se v těchhle těch letsplayích ještě mohlo objevit. Kromě třeba samozřejmě, jak tady ukazuju novinky, potom si případně dám nějaký etek. Není to zas tak záživný, co jsem se já koukal, ale obdivuju vás, že to teda takhle hezky hypujete, já vám za to strašně moc děkuju. Ale určitě nepište ukazování vesnic, to hrozně z vás by to chtělo teda, ale tak je to asi nesplnitelný, protože jako kdybych měl ukazovat v každém díle třeba 20 lidí, tak by ten, nebo 10 lidí, i kdyby 5 lidí, tak mě to přijde prostě o ničem hodnotit basky, to si jako asi jděte k někomu jinému s hodnocením basek.
Ale nevím, pokud máte jakýkoliv nápad, kdyby to bylo třeba nevím, nějaký timelapse z něčeho, nebo takhle, opravdu nevím, kdybych pouštěl replaye třeba, nebo tak. Jeden z bodů, což bych chtěl zpestřit, nebo takhle, takže příští let's play, to vám slibuju, příští let's play už bude i s webkou, aby to bylo už nějaký, aby se tam taky na něco koukalo, aby se tam taky něco víc hejbalo a takhle. Takže to je jedna z věcí. A potom tady ještě budou teda nějaký ty věci od vás, takže doufám, že budou komentáře plný tipů. Takže asi takhle z tohle tématu. Já vám ještě za chvilinku pustím replay, to jsem právě šel s podobnou armádou, mám pocit, s podobnou, jo. A to jsem šel taky govavy a šel jsem, prostě jsem taky hledal looty a našel jsem loot 500 tisíc. Vylootil jsem týpka na 3 hvězdy, uvidíte ještě a tyjo, fakt jakože hustý měl většinu v kolektorech, takže super. Snad vedeme něco podobného do nějakého normálního času. Tak, já si myslím, že tady to bude úplně stačit, je to teda nádherná Townhall 10 s vybitýma infernama, vybitýma xbowama, 2500 dark elíků a 300 000 goldu elíků, což si myslím, že je úplně nádherný loot. Teď jsem myslel, že jsem přečetl check clan, spolupil jsem si, je to CCL clan, to všechno mě jenom tak nějak navedli oči. Jo dobrý, klanka se bude 100% prázdnej. Když to tam z toho vidím, ten je celkem vylutěnej tady ten týpek, ale přiznám se, já vůbec neumím tu lůstu, já jsem vzala ani wallbreakery, ty vole, já vůbec nevím kudy jít. Tady těma zdma se neprobouráme, zkusíme to teda ze strany, vůbec nevím kudy jít, tady tu strategii opravdu neovládám. No a jak můžete vidět podle barvičky teda a takhle, tak a podle čísla, tak už mám konečně golemy na 400, což je úplně úžasný. Já jsem na to tak strašně dlouho šetřil, když to vezmu, jak jsem šel od levelu kolik? 5? Teda od levelu 1 až do takového levelu, což jsem neskutečně rád, že se mi to teda povedlo všechno to tam teda dodělat. Protože to bylo opravdu strašně dlouho, mi to trvalo dát golema na 4 a je strašně silný. Má i hodně životů, takže jsem z toho fakt nadšenej. A jak to tady vypadá teda? Valkyrie tady healím nějak, tak ale vůbec to nehlídám, vůbec jako já vůbec nevím kam jdu, vůbec nevím co dělám. Rozhodně mi nepište do komentářů, jaká jsem lama ohledně tohohle útoku. Opravdu já to spíš jakože i testuju, protože z tohohle útoku, jak říkám, skoro nic neumím. Ale vypadá to, že leco zvylutíme, takže to vypadá celkem fajn. Já nevím, jestli mám tady healnout tyhle z ty Valkyrie, ale udělám to, protože ty mi tady ještě vybombějí tady ty defenze, což je dobře. Což je důležitý. Ježiš, oni odběhli, byly to asi dvě Valkyrie, no tak super. Ale tak rozhodně něco nalutíme, tady ještě vezmeme tuhle tutu, což je super, golem, jeden golem. Golema tady střílí kanon a takhle, což je dobře. Protože King si tady úplně v pohodě probíhá, nikdo ho nevidí, což je paráda. Nebo nikdo ho nevidí, nikdo na ně nereaguje. To je důležité, že se nám to chytlo na toho. Ale vypadá to strašně dobře, protože tady máme golema, který pochoduje tady. Potom tady máme dalšího golema, který pochoduje tady. Potom tady máme kvínku a ještě armádu, nějaký ty vizardy. Vypadá to na 3 hvězdy. Aha. Ty golemové už neměli moc života, ale ta kvínka má abilitku a loot jsme vzali všechen, takže tohle jsou jasný 3 hvězdy v téhle chvíli. Takže super attack, podle mě se celkem povedl. I když teda jsem možná házel blbě ty healy a tak, neměl jsem to ani naplánovaný, samozřejmě kdyby měl nabitý xbowy a inferna, tak nedám vůbec nic, ale máme tam ještě bonus Crystal League a máme ještě bonus z tohohle, což je paráda, ještě tady mám něco z vo, takže 320 000 od každý, to je paráda, za to můžu upgradeovat tady. Dvou kousiček mi to nevyšlo, že bych mohl dát hvězdě na 8, takže tady mám ještě jednu zeď na 9. Vidíte to, milion elixírů a je to pryč za jednu jedinou zeď. A těch je tady ještě strašně moc. Hroudisek, nevím, jestli zdraví dividejka nebo jenom takhle.
Tak, po updateu samozřejmě se spely dělají po 10 minutách, což je neskutečně super. Hrozně moc toho využívám, začínám teďka taky trochu lootit, je to vidět na těch zdech. A nevím, co dám za armádu, já si dám asi zase ty Valkyrie, protože opravdu se s tím úžasně lootí. Ale nevím, kolik jsem jich měl. Tady to mi celkem vyhovovalo, 16 Valkyrie, takže po 8. Takže takhle. Wizardů bylo kolik? Já bych řekl, že 8. 8. 8 Wizardů teda. 2, 4, 6. 8 Wizardi po 5 minutách, to je taky neskutečně super věcička. A na co jsem zapomněl? Jo, ty dvě Valkyrie, ty jsou vlastně po 8. Takže na Valkyrie... Necháme si místo na jednu Valkyrie a dáme tady Wallbreakery, protože ty jsou fakt jakože hrozně důležitý, já jsem na ně zapomněl. Místo na jednu Valkyrie to by bylo takhle, a to bychom měli 4 Wallbreakery a to je málo, takže se na to vyprdneme, dáme to takhle. Případně nějaký archerky, třeba kdyby jsem chtěl dát 50% nebo takhle, nebo kdyby něco chybělo, i kdyby na odlákání. Takže takhle. Tak, pustíme si teda ten attack, ten půlmilionovej, máme ho někde, jo tady, ten třetí. Tohodle čtvrtýho útoku s těma lávama si fakt nevšímejte, to jsem opravdu, já jsem dělal lávy, draky, všechno do kolem waru a nestihl jsem to donatenout, já jsem přišel pozdě na klešku a už byla war, tak jsem, a nikdo v klanu nechtěl, asi půl hodiny jsem čekal, jestli se někdo dá request, nikdo nechtěl, tak jsem to prostě takhle rozházel, ani nějaký loot z toho nebyl, takže jsem se to bohužel musel takhle zbavit, ale lepší než když to jenom tak odstraníte z toho. Z kempu, takže asi tak. A jdeme na ten replay. 94%, což je celkem slušný, řekl bych. No a jak můžete vidět, úplně plný, nebo úplně plný ani ne, tak z části plný kolektory a miny. A hlavně měl hodně teda ve storagech a v townhouse. Takže jsem šel teda té Goviva. Myslím si, že celkem dobře hozený jump, že to chytlo tady i ten clan castle. Tak, ještě jsem vám tady zapomněl říct vlastně, že jak jsme dodělali teda ty golemové na štyrku, tak jsem dal teda poison na trojku, což už bude v mý tamhle na maxu, což je super. Potom dám teda Earthquake spell dám na dvojku za těch 30 tisíc, za jeden den 3 hodiny, to ještě nalutím úplně v pohodě. A potom tady dám, potom teda dám ještě Earthquake na trojku, potom tady dám Haste na dvojku, Haste na trojku. Potom bych se mohl asi vrhnout i do těch Valkyrií a potom případně ještě tu Vyčku a Lavu a potom ještě Hrdiny. Je to strašně moc z těch Dark Elíků. Jak jsem teda na začátku někdy říkal, že jsem jakože z defenzí max tamhle 9 samozřejmě, kromě těch X-Bowů, jak jsem říkal. Aha, teď jsem se všiml, že kromě Airsweepů a kromě ještě tady těch Archer Queenky a Barbarian Kinga. Ono toho bude nakonec ještě asi víc, koukám. No tak tohle jsou nějaký ty moje budoucí plány, takže já vám děkuju, že jste dokoukali tohle videjko. Nezapomeňte do komentáře napsat tipy, na jak tuhle tu sérii opravdu nějak tak zpestřit. A taky mi nezapomeňte napsat váš názor na tuhle sérii, jak se jí teďka daří, jak se vám to líbí a takovýhle. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čus.